Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme top 10 nejrychlejších motorek v GTA Online. A to podle lap timeu. Ale než se na to vrhneme, byl bych moc rád za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A já to nemůžu zdržovat a jdeme rovnou na to. Na 10. místě se umístila motorka Defiler a tahle motorka stojí 412 000. Musím se přiznat, že s touto motorkou jsem nikdy nějak extra nejezdil, protože popravdě se mi nelíbí ani moc vzhledově a ta rychlost také nic moc. Její maximální rychlost je 188 km za hodinu. Podle mě její velká nevýhoda je to, že si ji nemůžete dát na zadní kolo a jak určitě víte, že když je motorka na zadním kole, tak jede rychleji, což bohužel u téhle motorky prostě nepůjde. Ale jinak musím říct, že akceleraci má opravdu skvělou a dokonce i dobře se ovládá. Na 9. místě se umístila motorka, která se jmenuje Double T a tahle motorka stojí neskutečných 12 000. Musím si přiznat, zase s touto motorkou nemám žádné zkušenosti, tyhle motorky mě obcházely, hlavně předek tyhle motorky se mě vůbec nelíbí, přijde mi takový zvláštní, ale někomu se to bude třeba líbit. A její maximální rychlost je 189 km za hodinu. Znovu, tato motorka stejně jako ta předchozí se těžce dává na zadní kolo, takže bohužel nepojedete větší rychlostí, bohužel akceleraci taky nemá tak dobrou, ale ovladatelnost má celkem slušnou. A taky bych měl říct, že na tuhle motorku se vyjdou dva hráči. A na tu první motorku, kterou jsme si ukazovali před chvilkou, se vyjde jenom jeden hráč. Na 8. místě se umístila motorka, která se jmenuje Reaver. Tahle motorka stojí 1 milion 900 tisíc, což je velký skok od těch motorek, co jsme se zatím ukazovali. Musím říct, že tuhle motorku mám docela rád, občas ji vezmu. A to hlavně díky její rychlosti, což je 262 km za hodinu, což je hodně slušná rychlost. Ale největší slabina této motorky je ta, že neumí skoro vůbec zatáčet. S touhle motorkou nezvládnete žádnou ostrou zatáčku a bohužel musíte hodně zpomalit. A díky tomu je pak horší lap time. A hlavně ta vysoká cena vás taky dokáže hodně odradit. Ale určitě ta motorka se hodí na závody, kde jezdíte po rovinkách. Na 7. místě se umístila motorka, která se jmenuje Deathbike. Tahleta motorka se dá upravovat v aréně. Ale nejdřív si musíte koupit motorku, která se jmenuje Gargoyle. A stojí 120 000. A pak tu motorku v aréně můžete upravit na Deathbike. Jsou tři druhy v Deathbike, ale hlavní změna je ve vzhledu. Na výkon motorky to nemá žádný vliv. Zapomněl jsem ještě říct, že upgrade této motorky pak stojí 1 269 000 a maximální rychlost je 241 km za hodinu. Ovladatelnost u Deathbike je rozhodně lepší než u Reavera, taky dobře drží na silnici, takže pokud na silnici bude nějaká díra, tak nevyskočíte hnedka někam do vesmíru. A na tuhle motorku se vyjde jenom jeden hráč. Jak jste si určitě všimli, tak na tu motorku si můžete dát taky různé zbraně, jako je například minigun za 300 000. Na 6. místě se umístila motorka, která se jmenuje Akuma. Tahle motorka stojí 9 000. Znovu bohužel s touto motorkou nemám žádné velké zkušenosti. Mnohokrát jsem ji neřídil a docela mě překvapilo, že je vůbec v top 10. Za takovou malou cenu jako je 9 000. A z tohohle seznamu je to taky nejlevnější motorka. Její maximální rychlost je 195 km za hodinu a kola nejde dát na zadní kola, takže nedostanete ten boost na zadním kole, ale za to má skvělou akceleraci a taky dobrou ovladatelnost, takže s ní v klidu zvládnete ostřejší zatáčky. Takže Akula je rozhodně skvělá motorka, určitě doporučuji, hlavně za tu cenu 9 000. No a my se teď jdeme posunout na další motorku. A na 5. místě se umístila moje láska Batina, která stojí 15 000. Což 15 000 je taky úplně krásná cena. Baty jezdí maximální rychlostí 217 km za hodinu a jelikož se dá krásně dát na zadní kolo, tak půjdete klidně i větší rychlostí. Batina má dobrou akceleraci a taky famózní handling. Ovladatelnost na téhle motorce je opravdu famózní a proto stanteři na ní nedají dopustit a zkoušejí s ní různé skoky na budovy anebo tam, kam se jen tak lehce nedostanete. Takže pokud nevlastníte Batinu, tak vám ji 100% doporučuju. Je to jedna z nejlepších motorek ve hře. A taky jsem měl zmínit, že Batina se skvěle hodí taky na time triály. A na Batinu se vejdou dva hráči. Na 4. místě se umístila motorka, která se jmenuje Shinobi. Tato motorka stojí 2 480 500 a je to taky nejdražší motorka v tomto seznamu. Musím říct, že vzhledově Shinobi je opravdu krásná motorka, a tak každý má jiný vkus, tak vám se třeba líbit nemusí. Jenom ta vysoká cena vás asi dokáže odradit. Což vás docela chápu, protože dát skoro 3 miliony za motorku je docela dost. Hlavně když to jsou dostupnější varianty jako je Batina anebo Akula. Její maximální rychlost je 201 km za hodinu. Shinobi taky dokážete zvednout na zadní kolo, ale jen na začátku jízdy při nižší rychlosti. Potom jde zpátky na dvě kola. Akceleraci má taky dobrou
ale hlavně má famózní ovladatelnost, takže s ní zvládnete ostřejší zatáčky. Ale velká nevýhoda Shinobi je ta, že se tam vejde jenom jeden hráč, což je podle mě velká škoda. Ale hlavně si dávajte pozor, pokud budete na zadním kole, tak si dávajte pozor na obrubníky, protože když tam najdete na ten obrubník se zadním kolem, tak vás klidně pošle do toho vesmíru. Ona vás tam nepošle, ona vás tam rovnou vystřelí. Na třetím místě se umístilo Hachuko Drag a tahle motorka stojí 976 tisíc. Díky tomu, že ta motorka je opravdu dlouhá, tak s ním bohužel nemůžete jít na zadní kolo. Tahle motorka jede maximálně rychlostí 203 km za hodinu, ale pokud hrajete na Xbox Series S nebo X, nebo taky samozřejmě na PlayStationu, tak tuto motorku si můžete upgradeovat a pak pojede maximálně rychlostí 253 km za hodinu. Akcelerace má opravdu famózní a ovladatelnost má jednu z těch nejlepších, ale určitě tuto motorku doporučuji, pokud hrajete na Xboxu Series nebo PlayStation 5, ale určitě není špatná ani na old genech, takže rozhodně s touto motorkou neuděláte žádnou chybu. Na druhém místě se umístila motorka, která se jmenuje Shotaro. Shotaro stojí 2 milony 225 tisíc. Tato motorka jede maximální rychlostí 199 km za hodinu. Shotaro má famózní akceleraci, ale podle mě má taky nejlepší ovladatelnost. Jakože ta ovladatelnost jako je fakt famózní. Shotaro zvládne ostrou zatáčku s velkou rychlostí, takže rozhodně Shotaro doporučuji brát na nějaký závody. A hlavně design Shotaro je taky hodně cool, jak si vidí. Ale bohužel je jenom pro jednoho hráče. A na prvním místě se umístila motorka, která se jmenuje Power Surge. Ta motorka stojí 1 605 000 a je to taky jediná motorka v GTA Online, která je elektrická. Její maximální rychlost je 209 km za hodinu. Power Surge se dá taky dát lehce na zadní kolo a díky tomu pojedete mnohem rychleji. Díky tomu, že to je motorka na baterky, tak má opravdu skvělou akceleraci. Má taky skvělou ovladatelnost, ale za mě Shotaro má mnohonásobně lepší. A taky, bohužel, je jenom pro jednoho hráče. Ale to je pro dnešní video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli třeba za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako jsou Big Homie Máťa, Aleš, Jakub a pak dále Kukis, Pegasus, August, Holub Lukáš, Matěj Kozel a taky Tank Vojta. Díky omis, mějte se a ahoj.